Než se do videa pustíme, tak bych byl moc rád, kdybyste na tohle video dali like a taky odběr, protože se snažíme dát 30 000 odběratelů do léta a mohli byste mi i jedním tlačítkem dost pomoct. Teď už jdeme na video. Guys, vítejte u dnešního videa, ve kterém si opět přeložíme Brawl Talk, nebudeme to zdržovat, jdeme na to. Nová sezóna a environment bude patřit Stewovi a ponese název Stunt Show. Janet, to bude nový chromatický brawler této sezóny, bude patřit do jednoho tria společně se Stewem. Je to jakási akrobatistka, zpěvačka a hvězda Show. Její etek dělá to, že zaspívá vysokou notu. Když začnete mířit, má celkem široký range, ale když už míříte díl, tak se o dost zuží. Její ulti dělá to, že použije svůj jetpack a na pár sekund vzlétne. Během letu každou půl sekundu dolů hodí bombu, která dává na maxu 900 HP dolů. Druhý nový brawler je Bonnie, což je Janetina mladší sestra a doplňuje trio Stewa a její sestry. Je známa v Star Parku proto, protože dokáže být odstřelena z kanonu. Trochu se podobá Meg v tom, že při její ulti se promění do jiné formy, na rozdíl od Meg, ale nemá během své proměny další novou ulti, ale prostě se jen přemění zpátky. Během první formy je v kanónu, hýbe se pomalu, má dlouhý range a pouze jeden náboj. Během její proměny do druhé formy vyletí z kanonu a najednou se hýbe rychle, dává velký damage na blízko a má 3 náboje. V Brawl Talku nám bohužel neřekli raritu tohoto brawlera. Teď si shrneme všechny nové skiny. Valkyrie Janet, což je skin na konci Brawl Passu, Biker Carl, což je skin na začátku Brawl Passu, Monster Truck Mac a Pyro Spike, co jsou nejspíš skiny za gemy, Crash Test Daryl, který bude v Power League, Daruma Mr. P, který přijde na Golden Week, Tempest Tara pro zakončení Lantern Brawl eventu, Overlord Byron, Galaxy Storm Lola a Empress Bonnie, kteří budou dostupní, když bude jejich vlastní event, který obsahuje i limitovaný pin a profilovku, a True Silver a Gold skiny na Bell, Mac, Ashe, Lolu a Stewa. Nový mod Bot Drop, je to 3v3 game mod, z robotů, kteří se spawnují na mapě padají šrouby, no a abyste vyhráli, musíte se sbírat do 2 minut více šroubů než vaši animáci. Zatím bude jen jako seasonal mod, což znamená, že tu bude jen jednu sezónu, ale kdyby byl velký zájem, možná ho přidají natrvalo. Do hry budou přidány jakési spreje. Na každého brawlera můžete equipnout až 5 takových sprejů. Budou se používat ve hře jako piny, jen se budou moc dávat i na zem. Žádný cooldown na použití nemají, ale můžete mít na mapě aktivní pouze jeden, což znamená, že když položíte jeden a potom druhý, tak ten první zmizí. Budou se dát získat z Brawl Passu, Trophy Roadu, Challengech a Shopu a hned po aktualizaci bychom měli dostat první 3 defaultní. Questy dostávají zajímavé úpravy. Přijdou nové special questy s jinými odměnami, než jsou tokeny. Když nechcete dělat nějaký quest, tak ho můžete vyměnit za nový. Tohle by the way neplatí pro tyhle special questy, ale na ty, které jsme znali doposud. Hráči bez pásu můžou tuhle možnost využít jednou do týdne. Hráči s pásem pak 3x. Během této výměny nemůžete dostat nějak podobný quest, když tam máte třeba viny na nějaký mod, tak když ten quest vyměníte, nebudou v něm ani viny, ani ten mod. Úpravy dostává i Power League, odteď může banovat každý hráč a hráči, co jsou spolu v týmu, nemůžou banovat stejného brawlera. Banutých brawlerů tak odteď bude v rozmezí 3 až 6. Byl upraven i Resistance Gear, odteď je to Vision Gear, na levelu 1 vám to odhalí oponenty v trávě na 1 sekundu, když vás hitnou. Dobrou bolu přibyl typ s dějí jménem Bumpers, který míč dost odrazí, je to celkem cool. Noví hráči budou po dobu 15 dní dostávat různé free rewardy, přibudou nové profilovky za gemy, animated piny a nové gadgety a to by bylo všechno. Guys, doufám, že se vám tohle video líbilo a že jsem vám pomohl pochopit tento Brawl Talk, pokud jste ho nepochopili. Můžete mi na něj napsat váš názor do komentářů, překlad mi zase poskytnul Kuba, protože víte, já jsem špatný v angličtině. Dejte tu like, můžete sdílet, dejte odběr, já se s vámi loučím a ahoj.